Tak. A všechny najednou rychle. To bude vody. A pojď rychle něco pustit po vodě. Tak. A sledujeme, kam to teče. A teď se tady roztočí nějaký kolečko. Jo, mlín. Hele, už se začíná točit mlín, mlínský kolo. No. A tamhle se začíná taky točit mlínský kolo. A bude to krásný. A tamhle dole už se točí taky mlínek. Takhle vypadá Kukyho les. A už se to tam zase zacpalo.